ti. Ticho teď. On si umývá tu vodu, víš? A ty umýváš hezky. No jo, nic se mi nestalo. Je chudá. Vysvobodili. Jsem ho zachránila navíc. On má velký nožky, že? Mhm. Ty to filmuješ? Mhm. Tak to si to... Všecko je tam slyšet. Bude tam slyšet a i Katinino štěkání? Nebo co, ptání? Už chce vyletět, bábí, že? Prosím. Nebo si utírá čelíčko. Jak se češe? Startuj. Viděla jsi, jak se češe? Teď se češe krásně. Že? Ani nevím, že tak krásně existuju. A to nebylo věčně. Se vykoupal. Teďka se vyrychtuje pěkně. Nevím, jestli ho...